dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a páni. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Já jsem tak dezorientovaný, že dneska s dovolením musíme začít takovou videoukázkou, tak bych o ní poprosil. Podívejte se na to schválně, já tomu nerozumím, třeba mě pomůžete a poradíte. Tak prosím, podívejte se na to, co jsem objevil na internetu, to je hodně, v novinách ne. Každý má chuť dělat o pauze něco jiného. A sex v práci je fajn. I've heard people say that... Jen škoda, že přes 500 000 lidí práci nemá. Tak jste se smáli, čili jsem pochopil, že je to fór. Já tam mám několik nejasností. Za prvé, já teda nikdy nebyl zaměstnaný a až teď mě došlo, o co jsem přišel. Já jsem si vždycky myslel, že to bylo jenom v komunismu, protože jiná zábava nebyla. Ale jak je vidět, tak je to pořád. Teďko druhá věc je, s kým ona to měla poměr? To byl šéf? Kdyby to byl šéf, tak to je mobbing. To je trestně stíhatelný. Nebo kolega. Dobře, jak je to s obědem? No ne, to mají potom oběd? Nebo místo oběda? Jestli to mají místo oběda, to ten výkon půjde dolů. Jako, promiňte to, kdyby byli mý zaměstnanci a představím si, že se tam v poledne takhle dovádí. A pak ještě budou chtít případně pauzu na oběd, aby nešlo. Další věc je, no, je to skutečně partner, anebo to je někdo, kdo jde okolo a má taky pauzu? Mně napadlo, že je možný, že to je jenom představa mladých sociálních demokratů, že takhle je to s prací. Je to daleko horší.